den, dámy a pánové, a my vzítáme u dalšího dílu Let's Play na Rulus, Raftano, Ríša, vítej! Já jsem trošičku měl moc kafe, kurva Milošu, vole, ožralá tlamo, vole. Počkej, chvíli, kámo, já si tady musím nastavit mikrofon, já se o to úplně... Ríkej, zapomněl nastavit mikrofon, dámy a pánové. Každopádně, máme tady ostrůvek, pojďme k němu pádlovat. Kámo, ale počkej, ty jsi to úplně, vole. Já to upádlu, já ne, mám ruce jak Arnold, vole. Ty jsi to podimenzoval. Co jsem podimenzoval? To je ostrov jak píča, to není ostrůvek. To je ostrov jak kosočtverec, ano. Čo. A máme, tam by mohly být i nějaké ty surovinky. Samozřejmě, ano. Já jsem do toho řval na začátku, takže vám to teďka trošičku stlumím zase. Pojďme, kámo, pojďme. Pádluj. Jak o život. Dívej se, možná bychom měli pádlovat buď ty nebo já, protože nám se to nenásobí asi ta rychlost. Asi ne. Takže se nám ničí dvě pádla na jednou. Takže pádluj teďka ty, já ti budu fandit. Pojď! Pul! Počkej, vem si buben, Pojď buben. Musíš se natrefovat do toho, jak pádluju, vole. No dobrý, už nebolí, vole, trošičku, vole, hlásivky. Každopádně, Ríšo, ale jde ti to. Parádička, vůbec se nedotýkáš hladiny, jo, třeba jako na mojem monitoru. Tak počkej. Teď spadl, už se dotýkám. Teďka se dotýkáš, vole, můžeš, vole, hochu, já, dívej se, víš, jak se plavalo s destičkou takovou tou korkovou na základce, v člunu, aha. Takže namočíte jenom nožky, jo, ty vole, ty mi uplaváváš, ale to není dobrý. Co ti uplavávám? Já jsem teďka vlezl do vody a ty jsi mi uplaval. Každopádně, dámy a pánové, vás vítáme samozřejmě u dalšího dílu, že jo, to prostě jako musí být. My jsme předtím, než jste tady začali s náma být, že jo, nebo toto, než jsem zapl nahrávání, tak samozřejmě jsme tady s Ríšou něco nabrali, měli jsme tady kolik, dva ostrovy a úplně jsme to prolutovali úplně maximálně. No, dva ostrovy, hlavně je říct, že malinký, my jsme narazili... Malinký, toto nebo... je teda kurevský velký ostrov, první, já ti nechám mluvit, pojď. První důstojník, drž hubu, to mi pomůže. První důstojník. První důstojník Ričí prostě jak? Narazil prout, pořád bude kecat ten buzeran. Narazil prout, vole, kde bylo 12 sudů! Ne, já si kámo, normálně jsme to počítali. A to jako tady tohle to se nám ještě nepovedlo. Já tady okay. Běhám jako úplný idiot. Mám problém. Máš problém? Za prvý dochází mi pádlo. Dochází ti pádlo? Za druhý, jak se na ten ostrov dostaneme? Jak se na ten ostrov dostaneme? No, můžeš stáhnout z té strany určitě ne. Počkej. Stáhnu plachtu a máme kotvu vyrobenou, tady racuktivo zasranej. Každopádně jsem rád, že je noc, ale prostě nevím, ještě nejsem. Kámo, dej tu kotvu, já to neudržím. Vydrž, vole, Miloš zasranej, vole, počkej. Kámo, dělej, vole, já už mám ruce jak Arnie, ty vole. Už máš ruce jak Arnie. Musíme z druhé strany. Nemůžem, tam se nedostanu, to nám nedovolí vítr. Ale jo. Počkej, nedovolí? Vůbec. Jo, my máme na druhou Luke, stranu, že jo. Nemám pádlo, tahni, dělej. Počkej, já mám ještě pádlo, já mám ještě pádlo. Já jdu pádlovat a ty dej plachtu mojím směrem. Mám. Určitě. A já to tady jdu obeplavat tady z téhle strany, třeba se nám poštěstí. Tak já jsem rád, že už jsme se uklidnili trošku. Jo, nejsme vůbec klidní, kámo, je to chaos, zmatek, panika, to je naše taktika. Uh-huh. A hledej suroviny, kde je toto, kde bude jich nejvíc. Jo. Jo, tady vidím rákos, tady je jasný kotviště. Dobře. Tady je jasný kotviště. A až ti řeknu, tak hodíš kotvu důstojníku. Jo, to jo? Bude asi Edgecam pickup, jo. Pickup? Já bych si dal spíš sedan, vole. OK. Dobře, vole, to bylo slabší, vole. Ne, já musím se uklidit, kámo, jsme. Hele, pádluju úplně maximálně. Já jsem si k tomu aj čopl, sedl jsem si tady na vor a pádlu úplně, co mi to jenom dá. Čím si sednul, prosím tě, C-čkem, nebo Cetrlo, když máčkneš, tak si čopneš. Tak to ne, já se dám na C-čko. Jo? A Rikeš. Počkej, nemám čas. Odpočítám ti kotvu. 5. Kurva, vole, já pádluju, vole, ale jsem ve vodě. No, dobrý, můžeš dát asi kotevníka. Kotevníka. Dobře, počkej, já si tady nastavu jenom ty, jo, jasně. Dobrý, tak vole, švihni ten kýbl na tu podlahu a nazdar, vole. Kotva je dole. Dobrý, paráda. Co dál, já se dojím ještě lidičky, já se dojím, protože hladový divoký Lukas je špatný Lukas. Já se tady dojím a on je docela dobré zakotvit na takovýchhle velkých ostrovech, protože potom můžete lovit ryby a když máte dřevo, tak tady můžete skempnout jako na docela hodně dlouhou dobu. Jsou zase nějaký listíčky, tak, sekrečku, já jsem si udělal novou. To je velká parádička. Každopádně určitě vám děkujeme za vaše ohlasy, které jste nám psali do komentářů u minulého vlastně dílu, který, já nevím, kdy už teďka naposledy vyšel, teďka jste tam měli 2 7 dayska, mám pocit. Co jsi našel? No máš 4 manga, kámo. 4 tady manga. To bude šťavňa čoučky. A já slyším racka, vole, já ho jdu sťafnout mé sekerou. Sejmi ho, já ty brambory tady zeberu. Děkujeme každopádně za to, jak... Určitě, přesně tak, hromadu rad, které prostě jste nám dávali nebo tohle a my jsme je nevěděli. Třeba, že ze CV se dělá lepidlo, to mě absolutně kámo, nenapadlo. Kámo, víš co, takhle, jako pojďme si rozebrat ten překlad. Vít je huleníčko. No, vít je něco jako tráva, nebo no. Jako, no, jako... Máš no. Vít, jako já se v tom trošku vyznám, nebudu říkat proč, ale... No, Ríša ale... prostě on jako... Držu mu se teda, ano, on je z Kolumbie a... Oni to mají jako tyve, jako na oběd třeba. My to máme tak... ve státním znaku, víš, no, ty asi.
Palm sídečky, no tak to je paráda. Bedna tady není, na tady tamhle tam ostrovíčku. Podívej se pořádně, já asi nejsem jistý. Hele, jsem úplně jako nejvíc zvědavý, protože jako jestli tady něco bude, tak by to bylo úplně mega super. A tady tenhle ten ostrov vypadá, že u sebe nemá jako moc surovin. Rad si tady lítajou, neradši mě třeba mrzí, kámo, jedna věc. Podívej se, ale. Listy, tady všude tráva. Víš co? Kdybys to vybral všechno, neřeknu. Ne, asi já bych třeba tady s tímhle s tím listem bych si dokonale vytřel zadek. Jako určitě, 100%. Určitě, myslím si, že by mi jeden stačil. Možná si myslím, že by si nechal půlku ještě. No ne, asi ještě bych si, no jasné, musíme šetřit, byl by jenom jeden ten z toho, jako pohodička. No, dívej se, já bych šel prolutovat tady ten ostrov, jestli ještě něco bude pod vodou, že bychom udělali shark baitu. Dobře, A určitě, jo, tamhle vidím třeba výfuk, pojďme tam, kam se dostaneme. Místo mám, tady jsou šutry, jakože docela ve velkém, než nás tady Miloš, ty vole, zas napadne. Protože Miloš, jako on teďka hodně dlouho abstinuje od Becherovky a prostě... Je zmatený, no. Vůbec jako... po nás nejde, a už jde, kámo, už jde. Miloš už běží. Tak ho zarýmo hák, kámo, do prdele. Dobře, hák do prdele, no netrefil jsem se úplně do zadku. Nevadí, ale já jsem ti věřil. Já vím. Dívej se, já tady mám dvě žraločí masa, já si jedno tady dám. Máš hlad? Vůbec. Nemáš? Dobrý, nevadí, já jsem se najít předtím, ty udělej prosím tě tu návnadičku. Mám udělat návnadičku, jo potřeba. Kámo, tady je nějaká propast, tady je taková... Já se jdu podívat určitě i okolo toho ostrova právě, jestli určitě, tu něco není na druhé straně. Dneska budeme teda jako i hodně stavit, i hodně dělat nových věcí, protože... Chtěli bychom samozřejmě poupgradeovat i náš samozřejmě vor zase a hlavně technologie, které tady máme. Přesně, tak vydržte s náma, nic nevypínejte, nebo vás kousnem do prstu. Kousnem do prstu? Do prsu. Do prsu? No tak, ano. Do prsu holky, do prstu. Kluky, vole, raději, že jo. Co jste po mně chtěl? Návnadu, že mám udělat? No, já nevím, jestli tady máme ještě nějaké ryby čerstvé. Máme tady jednu a já jinak si musím udělat průtek a nalovit. Já jsem brutální Spider-Man, dámy a pánové, sleduj mě, jsi tady někde? Jo, sleduj. Počkej, ale nevidím, jo ty krása, ty vole, sleduj pěkně. Toho Spideyho, ty vole, šel po mně žralda, tak jsem... Dal bych ti tam znělku, kámo, ale dostali bychom kvéčko, vole. No, to je možné. Dostali bychom kvéčko a to by nebylo dobrý. Tak, já chci průtek, uděláme si tady, hej, mě chybí jedno lano. Lukám, blbý zprávy. Kouše tady dement, ty vole, zase, Mildo, ty vole, abstinuj, kurva, toho dřeva. Dobrý, ještě párkrát opíchneme a bude, vole, Určitě, on teďka slyšel, že vyšel nový telefon Alligator, takže, vole, to je úplně v kaši. Tak, vydrž, já tady nalovím rybičku uděláme si nám na ničku. Mám hrozně špatný zprávy, ano? Nevypadá to, že tady na tom ostrově nebo pod vodou, že něco tady moc je. Ale ty prostě nejsi ten průzkumník, vole, já mám ty oči, vole, toho orla, vole, proto nosím brýle třeba teďka, vole. Dobře, vole, sobě, jo? Takže dobře. Neboj se nic, a já ti ukážu, tam jsem viděl, vole, propastičku jak svině a tam to půjdeme prolutovat. A potom už se vrhneme na samotný ten. Jestli tam bude oktopus, vole, tak normálně tam facku. Oktopus? Určitě tam nebude. Poslední ryba, myslím si, že by mi to mělo stačit. Doufám teda. No, dáme a panové, tyhle. Lov to. Kámo, mě se líbí ten průtek, ty vole, že bys na to neulovil, tyhle, ani já nevím. Takové ty malinké rybky. Co ti okusujou nohy, vole. V akvárku, víš co? Jasný. Tak jo. OK, návnadička, potřebuji dvě lana, mám u sebe, jo, jasný, mám, OK. Nevšímejte si toho bordelu v inventáři, jo, to je celý můj život v suvce. No co, bordel v inventáři není podstatný, protože my jsme si uklidili bordel na lodi, jako. To jsme si uklidili, tady tohle, já nevím, jestli jste tady tohle viděli, jak jsme si tady udělali tady ty truhly, nebo tohle. Taky si nejsem jistý. Protože prostě, říkám, my jsme to tady potřebovali s Ríšou rozstřídit, protože už nás to totálně úplně vytáčilo a ty truhly mají tak málo prostě v sobě místa, že to je úplná tragédie. Těšíme se na větší. Přesně tak, úplně se těším, jak se udělají nějaké lepší. Takže tak, dobrý, já mám návnadu, Keš, pojď prosím tě za mnou teďka. Dobře. Jestli si dojezenej a dopitej a máš hák, ty vole, plnej. A já jsem se tady díval, tady byla taková propastička někde, kde to bylo. Jo, tady, určitě tady, dobrý. Takže já jdu tady hodit návnadí. Řepíku, kde jsi? Tady jsem. Jo, už tě vidím. Běž k tomu rákosu, dobrý. Vidíš tady, jak je tady ta duna? Vidíš to tady? Jo. Na druhé straně, jak kdyby. Já tady švihnu Žraldovi jakože jídlo. No. Tak, vem si hák do ruky. Počkáme chviličku, než to půjde sníst. Já bych si sednul tady, to je krásný takový jako. A tady v té jako propadlině tak jsou zase korály, víš co? A u korálů prostě tam. Pojďme si sednout. Já bych si sednul, no, počkal bych na něj. A budeme koukat na ty sudy, jak se nic s nima neděje. Dobře, sudy, kámo, krásná prohlídka. Chtěl bys si takhle ztroskotat na ostrově? Určitě. Jo. Určitě. Na takhle pustím. Ano, ale musel bych vědět, že pro mě, když budu dobře, největší nouzi... Dobře, pojďme dolů, šipka jak hovado! Šipka jak hovado. Hochu, dívej se, tady je ta, tady je mušla.
Hochu, to je docela hluboko už, ale. Brutálně. To je jako docela mega mazec. Upřímně, nečekal jsem, že tu něco takový dlouho bude. Jo, Richard, ty bude hned to prostě zahodil tu šanci, zahodil se prostě určitě, on, no. On jako je prostě zahazovat splašený, šanci. Jo, mm-hmm. on je prostě splašený, takže co jako. Ok, tak, tady jsou ještě písky, času samozřejmě. Ano, Prince of Persia. Prince of Perský princ. Tam toho bychom si taky mohli někdy zahrát. Prince of Persky princ, hochu, tak to, jo, dámy a pánové, dejte palec, protože Prince of Persky princ, zase třeba topím teďka, já jo, taky, kdyby vás to zajímalo. Já taky, ta kouzelnice byla celkem luxusní tam v tom filmu. Tak, na píse. No pojďme. O, tady je, tady je jenom ta jeskyně po tím ostrovem, tohle co vypadá jak měď, jasný, takže je. Ono máš rozdělený ty šutry na... Okay. Kurva, žralok! Do prdele! Kouše mě do prdele! Ochu, jak mohl... Ta návnada tam ještě je, takže v pohodě. On přestal na tu návnadu útočit. Nějak to pořešíme, nějak to pořešíme. Tak jsi kompletně retard, vole. Ty vole, neser mi, nebo ti hodím kámen, ty vole, podla mě. Jak mu to vysvětlil, vole? Šipka! Jdeme! Ochu, nevím, jak by se mi plavalo s jednou rukou, ale ten týpek jako pluje velice pomalu. Ještě máš nohy v pohodice. No, jako jo, tak ale na tři končetiny zkoušel jsi někdy plavat na tři končetiny, jasně, no. Jasně, že kámo, já jsem bývalý mistr. Já nechápu, jak třeba v těch seriálech dokážou plavat, ty vole, jenom nohama, vole. Já bych tě to v té vodě, jak prostě Simír, ty vole, má svázaný ruce, jo, a vyplave. Kámo, ale Simír, a dálniční policie, vole, a je ve vodě. Ale Simír, vole, to je Gerchán, vole, prostě. Simír, ano, on má příjmení, vole, jakože hrdina, kámo. No, jo. Gerchán je hrdina. Gerchán je hrdina, nevím, co je Gerchán. To je Gerchán, vole, jako Khan, víš co, to je Khan, ano. To je Gertový Khan. To je Khan, kámo. Gertrudy, vole. Okej, já jdu asi udělat další návnadičku. Běž, určitě. Tady to musíme vybrat, vole. Prostě žralda pluje zrovna pod naším vorem, jsme jako. Krvežíznivá. Co si to dovoluje, jako? Skvadra vybíračů pokladů tady. Krvežíznivá skvadra vybíračů pokladů, dámy a pánové. Napište nám do komentářů, co to teďka Ríša napsal. Až tam napište lomeno blujánky. To je lovci pokladů. Kámo, třetí díl, vole, tyto. S Nicolasem Cagesem, vole, a... Hochu, já nechápu... Lukasem Maginusem, vole. Přesně tak. Hochu, já nechápu třeba, proč nemůžeme vzít hlínu. Z toho ostrova, jako, nebo jestli je taky to celý nechám. Kámen, nebo já nevím toto. Možná je to ledovec. Já bych hochu, a i kdybych to měl kopat rukama. Protože Titanic, prostě... je to ledovec, protože Titanic. A taky být takovou dlouhou dobu na tom, na voru hochu, tak by mi museli na různé chtyty, že bych měl normálně jak nějaký behemoth z Heroesu. Kámo, takhle, Luke, musíme si ujasnit jednu věc, všim si z toho, že máme dneska hrozný stračky. Hrozný stračky, dámy a pánové, jako jestli se vám tady ty stračky líbí, tak určitě nám prostě... To olajkujte, protože prostě to se oplatí. Ne, každopádně dějte se. Ještě vylutujeme tady, co je tady pod tady tím ostrovem. Mm-hmm. A hned se pustíme do toho důležitého. Já chci dneska udělat totiž tupec. Přesně tak. Udělat určitě dneska tupec, takže já tady vytáhnu průtek, udělám tady návnadičku, možná teda ne, protože nemám samozřejmě tady ty. Dámy a pánové, já jsem si chtěl vyzkoušet jednu věc teď. Vyzkoušet. Ale jenom jednu, jo. Já nevím, Luke, jestli na mě vidíš z toho, vidíš na mě? Ne. Kde jsi? Vteřinku. Na voru si, já jsem nahoře na tom kopci. Dobře, tak pojď. Tak já jsem si chtěl vyzkoušet to, jestli se tady jde hředat zlomit noha, takže... Ne, asi Ríša. Nedá se zlomit noha, akorát vám to ubere kůrevský moc života, ale nedá se zlomit noha, takže tady ta hra je přímo dělaná pro Ričího, takže... Ne, asi. A já jsem udělal třeba teďka asi návnadu, ne, já jsem mu vlastně ještě neudělal, dobrý. Tak dělám návnadu, dámy a pánové, druhou. Nyní už a Milda snad už prostě nebude hladový divoký po nás. Já ještě se tady dopiju v rychlosti. A počkej, toto nechci. Tak, šup, cvakni to do sebe. Miloši. Na Mildu, nazdar. Miloši. Už za mnou plaveš, ty hajzle. Tak, a jdeme hodit návnadičku. Já mu to tady švihnu někde. 3, 2, 1, hážu. Grenade, fire in the hole. Jo, připomínal mi to, jako když se hodil granát. Kirby granát, hochu, tak to by bylo první věc, co by jsem vymyslel. Dáme si to patentovat, dámy a pánové. Prostě rybí granáty už jsou jako zadaný, takže už to nemůžete vymyslet. Jo? Ne, víš co, jako existují rybí prsty. Ano, to má s granátem hodně společného, samozřejmě. Já se musím určitě, napít. Jako, určitě, já se musím napít, jinak asi budu to. Ochu, ten žralda je nějaký, vole, marot. On je tady u voru, takže. On je nějaký marot. A už to žere, já jdu pod vodu. Wow. Ríšo, ber to, ber ho, žeň ho. Tak, kde jsou suroviny? Kdyby mě ten vocas poslouchal, tak jsem mu říkal, že se jdu napít, ale nevadí. Odezas, však se napiješ, to je v rychlosti. Tady ještě měď, hele. Tu zebereme, šup. Beru. A já už bych potřeboval nějaký ploutve nebo něco. Ale zase říkám, že bych měl tak dlouhý nechty, že by mě to... O, tady pod tím. Hele, žralda. Mon piki piki, mon minci minci. Lamsej sej, uniky, sikpi.
Tak, když tak pojď ke mně tady. Dáme pánové, jestli mu někdo rozumí, to napište mu do komentářů. Ne, však to bylo v tom, v Pirátech, ne, ty vado. Tam borec, vole, už to byl tak zmagořený z těch domorodců, že vole se naučil nějakou jejich imaginární řeč. Luke! Není tu. Přichází hrozný vlny, kámo. Já, že přichází Lme. Horda, ty vole. Vor se nám tady vytlemil, normálně je fakt hrozný vlny, jako přichází. Jo? Tak jestli, že není na ohrabky, tak je to dobrý. Jde po tobě žralok. Motherfucker! Lidi! Jsem prdeli! Dobrej, návr... Kámo, on doma je neskoro skočil na souši. Sejmi ho, jestli na souši, sejmi ho, doma je. Vli jako kráva. Návnada tam pořád je, takže ještě tam půjde na tu návnadu. Na návnadu ještě, oj, teďka jde po mně. Dobrý. Nech toho, já jsem pojď kámo, nalek jeho, já píchnu, pojď, nalek jeho na sebe. Tak, žere, pojď, žere, pojď. Jdeme, tady, pojď za mnou, pojď za mnou. Tady jsem někde viděl, jo, tady. Tady a okolo tady tohoto. Jo, vidím železo. Ostrova lomeno, vole, ostrova. Tak tady tohle je železo, tady tohle je textura pro železo, kdybyste to nevěděli, samozřejmě vy to určitě víte, ale já vám to řeknu pro ty, kdo to neznají ještě. Takže takováhle černá je železo a ta, o, tady je EU. Žralok! To je v pohodě, já mám ocelový předky. Beru to. A i zadky. Ty máš ocelový předky a zadky? Ano. Žralok! Začalo pršet, hochu. Zalije nám to zahrádku, paráda, nemusíme se o to starat. Kámo, to je taky dobrá věc, kterou... Ty jsi byl celou dobu na souši, co kdybys mi řekl třeba jdu na souš prostě. Já jsem tě tam chránil. Vysvětleme si to do vokčíčka, vole, pojď sem, kámo. Kurva, vole. Pojď sem do vokčíčka, vole, můj mi to vysvětlit. Tady jsou vlny jak v prdili, vole, Karibik rozbouřený. Neser mi. Pěkně jsi mi to vysvětlil, vidím, že tady... Počkej, já jsem vlastně sklizil ty melouny, já jsem si myslel, že nám to teďka tady zeklovali ptáci. Ta návnada tam ještě je, nebo není? Ne. Už není, že? OK, takže pustíme se do asi hlavního, tak nějak, jakože, plánu. Ano, přesně tak. Já navedu jako první důstojník, vole, zase lodičku. Mhm, no a vyrazím až, je? Přesně tak. A půjdeme vlastně, já si naberu suroviny a půjdeme udělat ty věci, takže okay. Tak. Kámo, to dokáže zaujmout, ale več. Jo, určitě. Ty určitě, jako je to my mega. My jsme si krásně počkali, až vysvitne to sludíčko, my jsme s tím tady Miloš ukousnul zase jednu plaňku, ale nevadí. Nevadí, Lukine, co jdem dělat teďko? Jdeme dělat určitě pecičku, protože to nám teďka úplně nejvíc zabraňuje ve veškerém výzkumu. Pozor, mám nápad. Máš nápad? Pec nám spadla. Pec nám spadla, kdo pak nám ji postaví, když ten Lukas není doma a Richie to neumí. Kámo, dobře jsi to zandal, dobrý remixíček. Jako... breakdown. Cože co? Pojď dál. Ne, já nikdy nenapadá, já dělám hrozně moc věcí najednou. Pojď připrav všechny věci, co potřebujeme, já tady ukořistím ty ryby. Počkej, kde to má předek, ty vole, tady ta ohavnost. Jo, dobrý, tady. Hážu pec, jo, rikeš. Házej pec. Hlavní nerozbij, jo. Pec nám spadla, pec nám stojí. Play the plank, kámo. Hochu, kolik si jich tam vleze, schválně. Já možná ne tolik, kolik jich mám v inventáři, já jich mám totiž nula. Já nemám nic, ale jestli chceš, můžu ti dát tady to jsem ulovil, pojď sem. Jak se to do tady toho tady na zemi si vem tu věc. To jsem, kámo, našel. To jsi našel? Hmm. Boty! Tak to je ústý! No, jedna bota. Do toho půjde určitě něco zasadit, ty vole, já chci botu. Ty chceš zasadit botu? To jsou konversky, hochu. To jsou konversky? To jsou konversky, no tak dívej. Tak v tom případě no, si konversky. Vem si ji na nohu asi, vole, ne? To nejde asi dát, nebo já nevím. Jako... Jde to nebo ne? Víš co? Nejde to. Já... Pěkně ukazuješ prstíčkem, vole. Růžová bota. A v ní je fakt jako hlína, hochu, já si nedělám kozy, ale fakt je tam hlína nebo něco. No dobře, no, tak tam bude prostě asi měsíček lékařský nebo něco takového. Měsíček lékařský? Ano. Pěkná práce. Mezi tím, co ty, každopádně bude... Jo, racek, fracek! Kámo. Mezi tím... dívej se. Už se to peče. Pěkně. Já jsem tam dal, kolik já jsem tam dal? Jeden ten, jo. Železo? Jedno železo, tak jestli se jedno železo předělá na jeden ingot. Já vůbec nevím, jak to funguje. Jo, uvidíme, všechno uvidíme samozřejmě. Vyzkoušíme, bude to zkoušet. Možná mi třeba něco chybí nebo něco. Jo. Nechybí tam nic, kámo, ty jsi přece dokonalý. Are you sure about that? Jo. OK, já tady dám teda další rybičky. Protože já odvazuju kotvu, jsem chtěl jenom do prdele říct, jo. Cože co? Odvazuju kotvu a valíme do města, teda jsem chtěl říct. Valíme, ano. Do města. Jak dlouho se to bude přepíkat, já jsem hrozně zvědavý. Chvíli, kámo. No tak teďka třeba... Žralda! Už bude dead, já jdu za ním. Luke, bacha! Ne, kecám, nejdu. Bacha. Urvi ti nohu! Tak jo, ukáž, děje se s tím něco? Vůbec jsme se nehnuli z místa, dámy a pánové, já si myslím, že nejdem po větru. My musíme play se plank, hochu, ta pec bude žrat dvoje železa normálně, teda toho. Čo? Jako pec by měla žrát železo. Pec bude žrát dřeva jak svině, já už to teďka vidím, že to je špatný. Já už jsem teďka doplňoval jednu plaňku a... Já vím, že asi urvu kus lodě tady, jak takhle plavu. Viděl jsi Titanic? No. To se děje teď. Pěkně.
Že dejte tam tesaře, ať proskoumá loď, ty vole. Loď vole na půlky, tesař, OK, je to v klidu, můžeme jet. Zaplavený máme pouze 4 komory. Ano. Můžeš plout ze 4, ne z 5, ne z 5. Navrhl jsem tenhle loď, vole, aby to prostě fungovalo. Ty vole, pěkně, kámo, pěkně, že mě nalákal se koukou na Titanic. Ty vole. Pojď, kámo. Až se z toho zadusil, Líša, pojď sem, pojď sem. Pojď, jdu za tebou, ukáž. Tady máme, dívej se, metal ingot. Ano, ukáž. Máš metal ingot? Mám. Já tam dám další orečko. Mám. OK, půjč mi ho. Tady. Dej mi ho. Vem si ho. Kamo, my si s tím házíme jak se zlatem, vole, tady. Je to pomalu pro nás takové jako zlatíčko, hele. Dívej se, já tady švihnu cihlu do našeho research table. Švihnu a pojď se naučit, co všechno. Wow, kamo, my můžeme hinge, co jsou ty panty. A? Potom tady můžeme shear, cuts wool extremely well, takže to znamená, že si můžeme vzít vlnu z nějakých ovcí, teda by si předpokládám, jakože toto. Radši. Protože vlna jako... Jo, asi z ovcí. Jakože z ovcí. Šovelku. Dost hodně zajímalo, kde ty ovci chceš sehnat. Jako. Useful to obtain dirt. Tady můžeš nějak hlínu kopat, asi pravděpodobně. Potom stationary anchor, což je vlastně kotva, která se dá pravděpodobně zvedat a oddělávat, aniž by se zničila. Super. To není jednorázová. To potřebujeme. Další věc, hochu, je tady Ned Launcher. Vůbec nevím, na co to je. Píšou tady, že zamrstím na zvíře a chyť ho. Jo, jakože toto. Dále tady máme Metal Spear, což je na Geraldu, samozřejmě asi bych si tak typl. Poking Things Greater Device, paráda. Další věc, co tady se nám odemkla, tak je Advanced Grill. Takže už můžeme pít pravděpodobně ty velké ryby a ryby prostě ve velkém, což je teda mega super. A teďka je tady nějaký Wind Go. Jo, tak tady tohle to se nám psali, že to bude na ty, to Wind Go, nebo ano. Něco takového, tak to bude to lepidlo, prostě glue. Kamo, sud! A já jsem ho minul, no ne, vole, prostě. Tady je napsané, že to je přímo jakože lepidlo, hochu, tak to je mega mazec, už se nám umeltil tady další ingot, no tak to je kvalitka. Tak to je kvalitka, dívej se na to. Jako hromadu věcí se nám teďka odemknulo, jako já jsem za to nejvíc rád. Já bych se to možná měl naučit, že jo. Když tak vlez do toho stolu a okay. taky se to všechno naučí. No já jsi mě nevšim, ale... Ty vole! Kamo, pojď! Pojď, já ti podám ruku, vole, pojďeme, jdeme. Ty vole, ale utíká nám vor. Já vím, utíká nám vor a žralok nás kousá. No, tak teď jsem ale nepřežil. Nicméně mě, když ty to otevřeš, no. Mně se to otevře taky, takže já už tady všechno vidím. Už si ti to, nemusíš to teda číst v tom research table. Dobrý, parádička. Kamo, ale ten grejček, ten se mi líbí. Viděl jsi 60 sekund? Jak tam na konci, kámo, otevřel ten Ne, asi, a to bylo z toho, to byl nějaký Pontiac, nebo nějaký... auta, ne, asi, vole. Nějaký Mercury, nebo něco takového. Přesně. No nicméně, Lukine, takže ty můžeš teď udělat grill, máme na to suroviny. Pojďme na udělat grill, jestli můžeš. Pojďme udělat grill, jak si grill. Dobře. Teďka ještě uděláme grill a už to necháme potom na příště ty ostatní věci, protože zase prostě to nechceme natahovat, aby to přesně, prostě nebylo. Přesně, a hlavně to musíš štávní kulturu, vole. A racky tady, vole, za chvíli odkopnu, jak nové kopačák, vole. OK, dělá se teďka ještě jeden ingot. Co potřebujeme na to, aby jsme mohli... Grillovat. Tak, to bude v grillovacích věcech, takže jídlo, to bude v první. Advanced grill, metal ingot, 2 lana. Jo, tak ještě jeden ingot, 2 lana já si udělám. Ano, na ty máme. Na ty máme, na ty máme, tady někde jsou lana. Tady, tak, lana, potom hřebíky musím udělat, železa máme víc než dost, to je tady pro cení truhla. Tak, hřebíky, paráda, a ještě jeden metal ingot. Tak, a já chci tady ještě do té pece dát ty chaluhy, ty jsi dal tady. Nebo já nevím, jak se tomu říká, to je nějaký prostě seaweed. Je se líbí, takže kámo, jsem to tam dal. Hochu, dívej se. Pojď si, kámo, nadechnout. Uga jaga. Musíme běhat okolo té pece. Je to vlítlo až do plic, vole. Jo, že úplně to nasaj, musíš to jenom šluknout, ty vole, si dát maximálně. Tak, Ríšo, kam mám dát grill? Nevím. Dívej se, počkej, to mám naopak. Ne jo, někam pak to když tak pořeším, ale Ríšo, počkej, já se nedívám. Are you ready? Pojď, jsem ready, vole. Kámo! Tak to je mazec, počkej, já jdu vyzkoušet ty velký ryby, ty jsou tady, ne, tady ještě vepředu, tak jsem zdravej. Ty králo! Jak tam poslal, vole, toho malýho, ty vole, no ne. To tak si děláte, prdel, dámy a pánové, my vám moc děkujeme za sledování, určitě nás to začalo daleko víc bavit Ríšou, ty vole, protože už nemusíme se starat tolik o jídlo a takovýhle věci, protože... Ty krávo, budem uctívači ty velký hryb, jako. Pěkně, ať si napálíš dredy, vole. Hoří mi vlasy!